Přátelé, krásný dobrý den, srdečně vás zdravím už vlastně hned, řekněme za pár minut, začne maturitní zkouška vaše a vlastně ještě reaguju na některé dotazy. Vlastně, co se týče toho prvního okruhu ohledně psychologie, ten je formulován tak jako strašně moc obecně a je tam mnoho pojmů takových. Ale chápu, že se na to ptáte, protože víte, v některých učebnicích je to rozdělení takové, zase v jiných učebnicích je to úplně jiné. Já jsem také vyprávěl už vám možná při hodinách, že přišly za mnou dvě studentky a ptali se, jak to tedy je, protože podle jednoho zdroje je to tak, ty psychologické vědy se dělí takto, podle druhého zdroje ty psychologické vědy se dělí zase jinak. A já říkám, děvčata, já vám to nezjednoduším, ale ještě více zkomplikuju, protože třeba podle Jeana Piageta je to ještě úplně jinak. Jo? Ten psychologii vlastně řadí mezi přírodní vědy. No, nicméně, co se týče mě osobně, tak mně při maturitě bude bohatě stačit, když tu psychologii, nebo respektive ty psychologické disciplíny rozdělíte vlastně do dvou skupin, a sice na základní a aplikované, a vlastně je stručně třeba popíšete, tak mezi ty základní patří především obecná psychologie, že jo, která se zabývá v podstatě těmi teoretickými otázkami, jo, vlastně tou teorií té psychologie. Potom dále tam řadíme třeba psychologii osobnosti, která se zabývá vlastně, řekněme, strukturou a vývojem osobnosti. Potom vývojová psychologie, neboli ontogenetická psychologie, která se zabývá, jak už je patrno z názvu, vývojem. Jo, můžeme si vzpomenout, uváděli jsme si třeba jednotlivé fáze vývoje podle Freuda, že jo, orální, anální, stádium a tak, podle Ericksona, podle Junga a tak dál. Jo, v neposlední řadě tam patří třeba psychologie sociální, jo, která se zabývá v podstatě těmi vztahy ve společnosti, vztahy mezi jedinci, protože, jak už víme, že už veliký Aristoteles definuje člověka jako zoon, politikon, neboli, že člověk je tvor společenský v neposlední řadě, protože to je také zoon, logon, echon, člověk mající slovo, člověk mluvící, člověk slovesný. No a také třeba psychopatologie patří mezi základní psychologické disciplíny, jo, prostě zabývá se těmi patologiemi. No a mezi aplikované psychologické disciplíny, zase jak už je patrno z názvu, řadíme jedna klinickou psychologii, že jo, která v podstatě, řekněme, se zabývá především diagnostikou duševních poruch a také chorob. Zase, když jsou to aplikované disciplíny, tak patří tam poradenská psychologie, že jo, prostě zase psychologické poradenství v nejrůznějších náročných životních situacích, které zároveň také tvoří součást tohoto maturitního okruhu. No, no a pak samozřejmě nebylo od věci tam zařadit psychologii pedagogickou. Mimochodem, vy víte, že když jsme brali základy pragmatismu, tak jsem vám uváděl třeba jako Deweyho, jako významného představitele nejen amerického pragmatismu a zároveň té pedagogiky, která se chytla ve Spojených státech amerických. No a také v neposlední řadě psychologie soudní neboli forenzní, která se zabývá vlastně studiem zločinu, zločinnosti a tak dále, a tak dále, a tak dále. No, potom máme tam, že jo, v tom okruhu psychologické procesy, stavy a vlastnosti. Zase to jsme brali v rámci psychických jevů. Vzpomeňte si, jo,
co jsou to vlastnosti. Víte, že často jsem uváděl jako takovou pomůcku a vlastně oslí můstek ten výrok Hanse Jürgena Eysenka, že vlastně psychologická vlastnost a typ osobnosti jsou v podstatě synonyma, jo? Že když o někom řekneme, že je byrokrat nebo blbec, tak vlastně tím vytváříme nějaký určitý typ na základě četnosti nějaké vlastnosti, že a podobně a podobně. No potom, takže vzpomeňte si, co jsme brali v rámci psychických jevů a tak nějak to, abyste uměli podat. No potom ty náročné životní situace, takže to je všechno jako vyvoláváno tím základním, řekněme, takovým pilířem je ten stres, že jo. Stres může být jak negativní, tak i pozitivní mimochodem, jo, někdo třeba celý život nevidí a najednou prostě se stane, že se uzdraví, to je také stres, pozitivní, že jo. Pak, takže tam pamatujte si takovou jakoby trojku, jo, stres, v trojku pojmů, stres, frustrace, deprivace, jo. Frustrace, když je člověk frustrován, že se mu nedostává něčeho, nedostává se mu uspokojení nějaké určité potřeby. Můžete tady vlastně, nebylo by od věci, uvést Maslowovou pyramidy, Maslowovou pyramidu potřeb, hierarchie potřeb, kde vlastně, že jo, tam jsou ty základní dole a úplně nahoře je třeba ta seberealizace, jo, což je v podstatě základním heslem té humanistické psychologie, že vlastně tím cílem člověka je seberealizace, že pod tím si můžete představit úplně cokoliv. No a je-li člověk deprimován, frustrován, prostě je to vystaven stresu, protože takže to znamená, že vždycky se tam děje nějaký konflikt mezi chtěným a tím, co je, nebo naopak. Jo. Takže konflikt vždycky vyvolává třeba nějakou reakci. Reakce může být v podobě obranných mechanismů. Taky jsme je hodně probírali, hlavně Freud hodně rozpracoval a udělal takovou, jako řekněme, strukturu nebo typologii těch mechanismů. Je jich strašně moc, tam pojmenoval třeba agrese, že jo, útok, únik a tak dál. Jo, když někdo třeba má nějaký, třeba pokusí se navázat nějaký kontakt s někým, neuspěje, zraní ho to a vlastně stane se samotářem, aniž by chtěl, protože se bojí zase dalšího neúspěchu. A tak dále, tak dále, tak dále. Takže asi takhle stručně k tomu prvnímu okruhu. A vy jste se mě ptali také ještě na to občanské právo, co bych tam chtěl slyšet. Tak zase víte co, přátelé, je to tak široký pojem, že v podstatě počítám s tím, co vy si vyberete. Hlavně držte se toho, že občanské právo je v podstatě základním nebo základní oblastí soukromého práva. To znamená, že upravuje ty vztahy mezi fyzickými a právnickými osobami navzájem, jelikož to vyvěrá z toho soukromého práva, to předpokládá, že účastníci těchto právních vztahů jsou si rovní a samozřejmě tam to občanské právo je zvláště důležité pro pravidla, která vyplývají z majetkových vztahů vlastnických, jo, o tom můžete mluvit hodně, protože tam, že jo, co je to vlastnictví, jako co znamená věc vlastnit, s ním disponovat a tak dál, jo. Takže to občanské právo určuje pravidla, která vyplývají, jak jsem řekl, z těch majetkových vztahů, ze závazkového práva a také z práva na ochranu osobnosti, jo. Takže vlastně teď jsem vám to tak podal jako jakousi kostru a vlastně na to můžete
navazovat, jakoby říkat ty věci kolem, jo. Takže asi tak, přeju vám hodně úspěchů, samozřejmě zítra to roztočíme, já věřím, že budou samé dobré známky, jo. A samozřejmě i teď, jako neváhejte mě kontaktovat a na cokoliv se zeptat. Jo? Takže ještě jednou přeju hodně štěstí a to počasí, které dnes je takové deštivé, tak nechť bude takovým předznamením svěžesti a čerstvosti, se kterou vejdete do té třídy a zazáříte svými znalostmi. Takže hodně štěstí a každé zkoušce zdar.